4 denně ožaly! Denně ožaly! Máme jen úplně slní a se štímavý! Hodně pijujem! Že si nepadím! A když mi ty osoby jinak to oslavím! Hele, počkejte, takhle, jestli to znáte, tak to pojďme skočit, ať vás nezdržujeme. Jo, sobota večer, máte toho hodně určitě. Dnes v noci jsem ze spaní křičela tvoje jméno. Já vím, že nejsi rád, ale nejde zapomenout, jak při každém slově přivíráš víčka, prosím, vyslyš mojí spověď, už jsme starý, napsali Žižka. Svojí tvorbě, když píšu především tušky. Abych mohl na papír psát texty tak, jak potřebuju. Ju, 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 ju. Ale nejlépe mi to jde, když mám na psacím stole po levé ruce aj tvarušky. Vtedy já si líbu, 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 ju, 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 ju. Stýty do mě potem, píšem slova na noty noce. Přátelé, to jsou paní Koželská, pan Vařeka, to jsou tváře Arcus Onkocentrum. Vidíte, že bez nich rozhodně dnešní akce by se nemohla konat. Přátelé, hlavně ale taky velký dík patří vám všem, kteří jste dneska přišli. Díky moc za to, protože vy svým vstupným jste podpořili dobrou věc. To ještě víc tomu všemu, hledá mnohé nešťastný věžení k extrému, hledá pochvala rudy v polarice. Pomeňuji, jaká je potřeční stolice, nedávno přišla jedna jistická zkrála, kdy se zasývali věry, když je to nástava, pozdává si už tady, co holé hlavy neznalost je jim. A ústavy, že s tou všechno, co mi to tady zažívá, dobíhaj všechny nebo ve plažu, popila a stále nejdřív, jak nejdřív. Většinou zvolím na rupička, vací tak jínu. Jínu, já si to tu dávám s nějakým panem. Vůbec nevím, jak tohle to celé dopadne. Jestli si dostanu zpátky, ale tanec byl krásný. Teď už musí být zpátky, doufám, je to jasný. Promiňte, prosím, projdu mezi máma. Jestli, že se tu mezi samýma kamarádama. Já projdu, vy děláte takhle špadírek. Děkuji, odchápu, až spodinek. Bylo to krásné, bylo to nadherné. Děkujeme moc, fakt, byli jste od začátku do konce. Wow, díky moc.